a dneska do z Minecraftu. Dneska tady máme takovou jednu zajímavou mapu, která je v podstatě Skyblock. Ale pozor, předtím než řeknete, že Skyblock vás nebaví, věřím, že vás tahle verze Skyblocku bude na 100% bavit. Protože tohle to není normální a origi... no, originální, tohle to není normální Skyblock. Tohle je o tom, že v podstatě my budeme na jakým malým samozřejmě prostranství, samozřejmě na nějakým malým, malým ostrovku, ale na tom ostrově Budeme muset všechny věci kraftit pomocí toho, že to musíme vyhodit, určitý dvě věci vyhodit na zem a ty dvě věci se spojí v jednu nějakou tu určitou. Zároveň tam jsou customizované recepty, že to všechno budeme úplně dělat úplně jinak a bude to hrozný magořinec. Hrozně jsem na to zvědavý. Máme tady zároveň tutoriál, takže jdeme se kouknout na tutoriál. Tady je napsáno, že try combining these two items on the ground. Takže máme tady tady tyhle dvě věci, máme tady misku a máme tady houbu. Tyhle ty dvě věci, když hodíme na zem, tak se z nich stane něco. Prey. A nebo... počkej, hodil hop, hop. Ok lidi, asi jsem přišel už konečně na to, teďko jsem to tady hledal asi dobrou půl hodinu, proč to nefunguje a podobně a evidentně to tady bylo tím, co tak jako tvůrci mapy píšou, že se to občas může stát, že nemáte nastavenou hru do angličtiny, já ji měl nastavenou do češtiny, bohužel, prostě automaticky se mi takhle to hodilo do češtiny a jo, měl jsem to v angličtině, tak doufejme, že teď to bude fungovat, prosím ať to funguje, protože já si to chci strašně moc zahrát, <sík> jo, funguje to. Lidi vidí, že to sami, takže takhle budeme momentálně všechny možné bloky a podobně. Takže jdeme momentálně tam jáťko, sem a jdeme se portnout na ten náš ostrov a jdeme hrát. Tady pokud se vám bude velký kolíby, nevím, to říkal, ale když tady bude lidi třeba, dejme tomu 800 lajků, like, budeme pokračovat v téhle mapě. No a jsme, my jsme se teda spavnuli tady krásně na tom klejovém bloku. Ale já dement jsem si nevzal knížku s receptama. Já jsem idiot. Takže do třetice, jdeme tam se teda konečně teda a už konečně můžeme normálně hrát. Co to tady vůbec teda máme napsáno? Co tady máme napsaný i challenge a podobně, mám tady dokonce napsaný přesně typy, co a jak můžeme dávat do sebe, takže tady třeba máme clay a clay block, nám vytvoří gravel. Potom, když budeme vykopávat gravel, tak získáme flint a z flintu plus oak fence získáme nějaký tool. No tak na to jsem zvědavej, takže jdem se do toho vrnout, takže klej můžeme takhle ničit a on se nám automaticky furt e, jako obnovuje, což je docela zajímavý, to jsem třeba nečekal, že se bude neustále takhle furt jako obnovovat, takže to je docela fajn, e, můžeme tím pádem udělat teda klejový blok, vytvoříme si asi víc těch klejových bloků a těch máme takhle, tak, takže to bychom právě měli. Tak a teďko. Uh, měli si teda udělat nějaký první věci. Takže veď forit. Uh, hodíme to teda na zem. Uh, Ještě si vezmeme další ten klej, jasně. Uh, raz a dva. Yes! Máme teda klej. Raz a dva. <laughs> Vytvoříme si celý ten klej a něho máme prostě víc, že jo? Přece jenom tak budeme to stejně ničit do té doby, než budeme flint, takže jo, chápeme se, tak, a máme teda, Grave. Uh, gravel, paráda, štěrk máme, úžasný, takže můžeme to takhle vyskákat nahoru, paráda, já jsem dostal už teďko flint, takže já už v podstatě nepotřebuju dát dáječku nic, ale nevadí, aspoň máme teďko dva flinty, super, a tím pádem teda teďko já zničím, jo, teď hodím asi po to tra Dement by mi nějaký mohlo napadnout, že to třeba spadne dolů, když to že jo, Gravel, no ne, nevím, to je jedno. Uh, tady si vezmeme tohleto, ten fence, a my momentálně můžeme teď hodit na zem tohleto a tohleto, a z toho jsme získali unikátní tool, což je momentálně teda takovýhle nůžky. Uh, máme na tom silk ta a fortune trojku, mushroom block collector, mushroom block collector, jo, aha, On je to block collector, takže jednoduše, my když nebudeme chtít z toho mít ty itemy, jakože má klasický prostě klej, tak my toho to ničíme to, tady to, tímhle tím a získáme přímo bloky. Tak to je hustý, to je hodně zajímavý. Dobře, takže co můžeme dělat lidi dál? Uh, flint plus clay block. Flint plus clay block nám dá sand. OK, takže my když teďko dáme dohromady clay block plus ten flint, tak bychom měli získat písek. Paráda. Takže máme písek. A co můžeme kombinovat dále? Já bych teda ještě potřeboval hlavně, že jo, něco, aby jsme se tady mohli třeba jako ro roztáhnout, kdo by se si mohli udělat třeba kobl, že jo, to by bylo fajn. Uh, sand plus clay mi dá bone meal. OK. Gravel plus sand mi dá concrete powder, Uh, jde někde třeba jako ten... Mm, ten kobl? Uh, Cobblestone je dirt plus gravel. Dobře, gravel máme. Dirt udělám jak? Dirt, dirt, dirt. Prosím, někde tady bude, že jo, na 100%. Grassblock je tady bone meal plus dirt, ano, a dirt furt nikdy nevidím, kde si ho můžeme vytvořit, brown mushroom block, to bychom teoreticky jaký mohli potom já ten bone meal už já bude potřeba si myslím, no, ale kde je ten dirt, to teda lidi normálně na fera nevím. Já jsem má asi slepej, protože já dirt prostě nikde nevidím. Uh, diamond, to potom ne, CD. No boha lidi, kde máme sakra dirt podělaný. Na fera nevím, no tak budeme pokračovat dál, jak to tady teda je. Takže sand plus clay, takže sand a... Počkej, clay, počkej, a to je, to je clay block. Počkej co se stalo? Proč se to despavnulo? Třeba jako reálně vůbec jako nevím, proč se to despavnulo teď ta... de, de, komentáje. To je, to je tohleto, toto to není možné. To je toto. Jsem byl oskemován, to je fakt parádička. No tak já se budu tady asi ničit asi gravel, aby jsme získali teda flint. Protože, uh, prostě potřebujeme ten flint jo, a bez toho se nikam nehneme, blokovat mě mít prostě písek, to je úžasný, a ah, už mám konečně flint, děkuji, takže znova, uh, flint plus clay block, mi nám teda písek a já potřebuju ještě další flint, ach boha lidi, to je zdržovačka hrozná, je to zdržovačka, a ah, mám další flint, paráda, takže znova to zkusíme, jo? znova tady ten testík, takže tohle a tohle, nic? Počkej, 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 počkej. Nic jsme už s tím nedělali. Sand plus... to je klej? Soráč. Yes. Takže máme bone meal. Máme dva bone mealy z toho. Ty bone mealy jsme právě předtím nedostali. Podle mě spadly dolů, něco takovýho. Okej. Okay. Gravel plus sand. Takže gravel plus sand. Gravel, gravel, gravel. Máme ještě jeden. OK, plus sand. My sand nemáme, takže počkej, takže to musím vlastně vytvořit. Takže takhle. Máme jeden sand. A gravel plus sand je concrete powder. To třeba vůbec reálně ani nevím, co to je za věc. Jo, ten concrete powder. Takže to budeme asi testovat tím stylem, že já to tady, tady hodím. Mě by zajímalo spadne to dolů. Jo, spadlo to dolů. Já jsem si pá nebyl jistý, jestli to taky padá nebo ne. Hej, co je tady ten konkrétní powder? To fakt jako reálně neznám. Napište mi do komentářů, co to je za věcičku, protože já to fakt neznám. OK, uh, takže doby jsme teda měli ten konkrétní powder. A uh, clay block plus bone meal. Takže clay block plus bone meal. Ještě jednou. Ok, a získali jsme teda mushroom block. You should break that mushroom block to get yourself a brown mushroom in return. Go it on myself with bone meal. Uh, jasně. Teď ten mushroom block máme zničit a máme z něho získat teda... Houby. A taky jsem houby dostal. Super. To je fakt paráda. Můžete mi to jako vysvět, že prostě z nic nedostal. A to zase nedostal. V... Můžete mi tohoto lidi vysvětlit? Já to třeba nechápu, proč jsem z toho teďko dvakrát nic nedostal. Nebo to mám prostě otevřít pravým tlačítkem, nebo jako nevím. To, už mi začíná celá vytáčet, to si budem, takže ještě jednou. Musím si zase vytvořit bone meal, wow. Ještě jedna věc mi napadla, co za zničit tím Yes. Získali jsme mushroom. Paráda konečně jsem z toho něco dostal. Díky bohu za to. Takže máme teda mushroom, blue, brown mushroom block, ok. Brown mushroom block plus concrete powder je mycelium. Dobře, takže můžeme ještě získat mycelium. O, uvidíme. Ale teda jako mycelium... možná, když to mycelium zničíme, tak právě získáme ten dirt. Hmm, to už by dávalo logiku, jen by the way, sorry, občas bohužel do mikrofonu, protože toho mám takhle, tady, já vždycky to flákám tou, hl tou, hlavou, to je takový prd. Takže brown mushroom block plus concrete powder, počkej, bude to fungovat že tady s tímhletím, nebo ne, a si myslím, že tady s tímhletím to už asi fungovat jako nebude, no. Jo, funguje to furt, my se change to dirt when broken, paráda, takže znič to. Je, yes, se máme konečně dirt lidi. Oh. Konečně jsme se někam dostali, díky bohu za to. Takže, OK, máme teda Dirt. A co s tím Dirtem teda můžeme dělat? Bone meal plus Dirt mi dá teda grass block. OK, to bychom reálně mohli udělat. Takže, uh, Bone meal plus Dirt, Bone meal zase musíme mít, již Takže, no, paráda. Takže já musím teď komu teda, teda získat zase teda Klej. Uh, Protože si potřebujeme teda udělat teda ten bone meal, což je trošičku teda problém, protože já ten bone meal už vůbec jako nemám. Ale my nemáme ani sand, nemáme nic, takže já si musím udělat teďko jako gravel. Minimálně asi takhle dva, abychom to teda takhle zničili, abychom získali flint, abychom získali zase písek a takhle do kolečka, jo. I, i, ta, jako musím říct, že reálně tahle mapa je fakt jako zajímavá v tom, jaký dej jsou prostě ty mechaniky a podobně, to je prostě super, jo, ale... Občas si to nadíl, jako co se budem. Takže OK, ještě jednou, jak se dělá ten sand flint plus clay block. Takže flint plus clay block. Děkuji, máme sand, abych neudělal chybu, ještě se radši kouknu na ty ostatní věci. Clay mi dá bone meal, takže sand a clay mi dá bone meal. Děkuji, proč jenom jeden? Já chci dva boha. Je možný, že mi to dá jenom jeden a předtím mi to dalo dva, protože tam ten, ten jeden se nespavnul. Je to možný. No a to je jedno. OK, máme teda bone meal a ten bone meal teda máme použít teda na ten. Na ten dirt. Takže když dáme teda dirt plus bone meal, tak nám vznikne grass block. Ok, uh, you can get seeds and from it also when bone is used. Look up. Aha! Nahoře máme nějakou čestku. Takže počkej. Clay block, všechno tady teda naházíme. O, tam toho je ty kráso! Tak to počkej, no tak to bereme lidi, to bereme všechno. Teď máme normálně obří čestku, která má v sobě věci, takže to krásně můžeme využít. Aby jsme mohli třeba tady něco jako začít stavět, že jo. To bude hodně dobré. A doufám, že to teda všechno jako získáme a nepodělá se to nějak takhle. Takže dobrý, jo, získali jsme asi všechno. Good, takže co teďko dál můžeme dělat? Takže máme, já si udělám teda asi ještě ten grass block, už jenom kvůli tomu že v podstatě e, na něm se teda prý věci, teda co jsem teda z toho tak jako pochopil. Takže dáme si The Coors Dirt, OK, tak to je nějaký zvláštní ten Dirt. Uděláme si takovýhle prostranství, jo, aby jsme jako tady jako něco takhle plus minus měli, takže takhle. A do prostředka si dáme tady ten Dirt, no, grass block, OK, chápeme se. Tak, OK, co, koukneme se co a jak dál. Takže, CD plus Mushroom, tak mi dají Sapling. Uh, vůbec třeba nevím, jak teda pár získat pár ten, ty Seedy. Seedy plus Flint mi dají Sticky, OK. Uh, tak začne se, se to třeba spavnovat na tom? Jo, maximálně, že teda jasně, jak když tady budu používat ten, ten grás, ten, ten bone, bone meal, tak se mi, tak mi na to můžou vyrůst nějaký různé věci, že jo? A z toho, když já to zničím, tak já v podstatě z toho můžu dostat jako a anebo něco určitě jako nějaký sídy, že jo? Třeba jako tečko, máme lidi sídy konečně, takže parádička, čus. Ne, teď to nedostanu, ale dobrý. Máme první sídy, takže paráda. You get these seeds to get your first sapling. Ok, mi to tam na napsal, nevím, co tam viděli, proč tam máte možná webku. No, to je ale jedno. Takže seedy plus flint mi dají sticky. Ok, seedy plus mushroom mi dá sapling, takže já spíš ty seedy použiju právě na ten mushroom. Problém je teda, že mushroom teď teda nemám a teď si musíme teda úplně a celý zase vykraftit do hajzlu, proč to prostě nejde nějak jako rychlejc nebo ně, cokoliv prostě, je to rozná taková zdržovačka mi to občas přijde, to je strašný lidi. A tak je dobrý, Hele, nabereme si ten klej zase, uděláme si zase písek, všechen možný, co tady teda to bude možný. A druhý toho máme strašně moc, dobře, tak a naházíme se teďko sem. Aspoň teďko mi to nebude teda padat dol konečně, za to jsem já teda hrozně rád. A ten grave tady můžeme teďko tady krásně nahá... Jo, yeah, já jsem možná tam zrušil ten ne je, je, je to ještě furt grás je to dobrý, já jsem se lekl toho že bych z toho neměl ten grás lidi to bylo pěkně na prd flint prosím Prosím, alespoň, jo, už máme Flint, děkuji za to. Takže Flint, já si hodím teda tady sem místo tí Flint plus clay, mi jde dál nic, já jsem si myslel, že jo, já už se nepamatuju, co přesně s tím Flintem máme dělat. Je to tady na ten Sand, Flint plus clay blok, jasně, takhle a takhle. Děkuji, máme Sand, máme Písek. Eh, no, a co teďko, potřebujeme to tady, tady nějak udělat, hej? Potřebujeme, že jo, dostat ten, ten mushroom. Clay block plus bone meal, takže potřebujeme bone meal, takže vezmeme uh, sand plus clay, jasně, takže sand plus clay mi dá bone meal, děkuji. A teď potřebuju ten flint, ne, ještě, nebo já nevím, hej, to jsou ty komplikace, tyhle ty nový craftingy, to je strašný. Clay block plus bone meal, jasně, takže clay plus bone meal, jasně, takže tu máme tady ten... Uh, to je ten mushroom block, ano. A ten teda můžeme použít na ten sapling seedy plus mushroom. Takže mushroom a seedy. Máme sapling, a jungle sapling zrovna. OK, to bude zajímavý ty krásou, abych se přiznal. To bude hodně zajímavé. Proč tam máme něco letí nahoru? Jaký zvláštní zvláštní partikle, ty krásou, tak nevadí, no. OK, takže sapling tady teda necháme hezky růst. Ať se hezky roste a my bychom asi měli pokračovat dál. No dělal jsem si teď tady nějaký teda, ten bone meal, aby jsme to teda mohli nechat rychle vyrůst, teda já aspoň já doufám v to, že to vyroste, protože jestli to nevyroste, tak jsme v hajzlu a... Jo! Uh, lidi, já jsem tak rád, já jsem tak rád, že to vyrostlo, takže můžeme si konečně udělat alespoň dřevěný nějaký věci, nebo věci. Spíš si nabereme dřevo, to spíš to tak asi vidím. Nabereme si dřevo. Dřevo můžeme určitě potom použít na nějaký určitý další jiný věci na 100%. Věřím v to. Věřím do minimálně na krafták a podobně, můžeme to použít, že jo. Takže si tady nabereme rychle dřevo, možná si teda, jo, mohli bychom si to tady i trošičku rozšířit pomocí plenků, no a na 100% to tady bude i padat, takže nám z toho možná spadne i nějaký ten sít má sapling, sorry, sapling jsem chtěl říct, takže doufám v to, prosím, prosím, jestli tu nějaký sapling spadne. Budu to doufat. Aspoň něco, aspoň něco, aspoň jeden. Prosím, lidi, furt nic nechce spadnout, to si děláš legraci, ty krásu ze mě, ne? Ha, sapling, sapling mi spadl do ruky, další sapling, to nevadí, jak mám aspoň jeden alespoň jeden, takže alespoň můžeme to tady nechat takhle krásně rozšířit a už to tady krásně teda jako bude Uh, růst, že jo. Takže takhle ještě tohoto zkusím teda zničit a ty bloky to už na to nedošáhnu, takže nevadí. Takže aspoň tohoto tady teda může krásně růst. No jsme, co ale můžeme dělat tady s tím dřevem? To se rovnou na to hned kouknem. Uh, vím, že tady je teda jako něco se dřevem, třeba například teda Dirt plus Gravel, to není třeba dřevo, ale Dirt plus Gravel mi dá cobblestone. To je celkem jako jednoduchý, protože vezmeme tady nějaký ten Dirt a dáme to do sebe. Ale s tím dřevem já to vidím spíš asi na to, že si uděláme teda nějakou, nějaký tity, nějaký uh, plenky a uděláme si na 100% i krafták, protože to se fakt bude jako hodit. If you have mispl misplaced your combined book, you combine crafting table and piece of clay. Jasně, že když jsme tohoto vyhodili, tak máme dát krafták plus piece of clay a je to hotový, že jo. Takže takhle, uh, jo, vezmeme tyhle ty. Uh, plenky a uděláme si nějaký teda místo, kde bychom teda reálně mohli třeba jako jen tak prostě mít třeba krafťák, uh, ten by se třeba mohli nechat takhle, a je to Ez. Tak aspoň někde takhle jako můžeme jen takhle krásně stát. Takže, co teda dál? Uh, lapis je Cornflower plus flint, dobře, nevím, k čemu teďkom dá flint, ale tady, ten lapis. Zatím ho teda dělat nebudem. Uh, nevím, k čemu zatím jako se má dát, ale nicméně my potřebujeme stone plus concrete powder, ten powder máme tenhle ten bílej, mám jenom jeden a když toho získáme víc, tak my potom můžeme vykraftit iron nugget, což je docela zajímavá dobrá věc už z toho důvodu, že pomocí iron nuggetek si uděláme potom uh, ten uh, iron ingot Pomocí tří Iron si uděláme bucket, který potom... Uh, z něho uděláme vodní bucket, tedy bucket plus water battle uděláme water bucket. A pomocí water bucketu a plus magma bloku uděláme lava bucket. Což se hodí na to, aby jsme si mohli udělat konečně cobblestone generátor. Takže ano, až po takovýhle dlouhý době se dostaneme ke kobl generátoru. Je to docela dost na dlouho, tahle ta mapa, abych se přiznal. Ale no, já si myslím, že určitě bychom se tam potom, nebo určitě bychom se mohli dostat třeba někdy někam dál, protože jo, rozhodně tady nebudeme jen takhle na tom začátku, ale je to hrozně na dlouho. Je to strašně dlouho ta, mapa. Myslím si, že pokud by se tu mapu točili ještě někdy příště, tak na 100% si udělám nějaký věci do do, do, dalšího dílu, že bychom prostě nějaký měli předkraftěný, aby jsme toho mohli používat, aby jsme mohli pokračovat dál, aby jsme se nemuseli zdržovat furt a byl to celkem zajímavý. Takže asi takhle, lidi, to na vás, jestli chcete další díl. uvidíme se, když tak někdy příště u dalšího pokračování a zatím se mějte. Tak zatím, ču!